Já už sedím v Radiokafe Vinohradská 12 a kochám se pohledem na plnou kavárnu. To zase pohledem směřuje k mému stolku, kde už sedí můj dnešní host. A je vidět, že už ty dva dny máme jaro. Je to vidět na oblečení a je to vidět i na tom, že já a můj dnešní host, Dagmar Jandová, kvízová dáma, jsme se vyladili tak, jako kdybychom si ráno volali, nebo jako kdybychom možná stáli u jedné skříně a obě jsme jako zelenající se louka. A já se ptám, protože Dagmar Jandová je i meteoroložka. Prosím vás, už bude to jaro, už bude. No tak vypadá to, že ještě nějaký ten záchvět zimy se objeví, ale už to nebude taková zima, jakou jsme měli, takže snad jo. Tak jo, tak zůstaneme u té zelené a na těch loukách aspoň v mysli. Budeme si spolu povídat na dvojce, buďte s námi. A dnes začnu zcela netradičně obrácením se na naše hosty v Radiokafe Vinohradská 12. Přátelé, vy jste tady živě, ostatní jsou teda živě poslechově, vy fyzicky, a máte jedinečnou možnost ulovit mého dnešního hosta. Kdybyste opravdu chtěli zkusit za tu následující hodinu vymyslet otázku, o které si myslíte, že na ní Dagmar Jandová nebude znát odpověď, tak já budu pochopitelně vděčná za tuto drobnou společenskou hru, která se nám k tématu nesmírně hodí. Dagmar už se směje, těší se, že vás buď dostane nebo podlehne. Takže klidně vás k tomu vyzývám, buď na papírek napište, přijďte říct prostě, kdybyste chtěli, pojďme si takovou hru spolu zahrát. A já už kvízové dámě z pořadu Na lovu a také meteoroložce Dagmar Jandové přeju hezké dopoledne. Dobré dopoledne. Já samozřejmě, ano, tleskáme rozhodně. Já u té meteorologie jenom letmo zůstanu, protože máme tady jako další témata spolu s vámi, ale je to vaše profese, tak ji nemůžeme obejít. Já totiž mám na vás takovou první kvízovou otázku od svého jednoho milého kolegy, který by chtěl vědět, jo, sledujte, proč, a možná, že já teď hned vyhraju a dostanu lovkyni, jo. To je dost možný. Ne, bojím se, že ne. Že proč se v dětství, a teď jsme všechno vrstevníci, zhruba je to prostě před 40 lety, třeba plus minus autobus, proč se tenkrát říkalo stále ve zprávách o počasí, tvoří se tlaková níže nad Biskajským zálivem? A proč už se to neříká, to bylo jako tak důležitý, jaká se tam tvoří níže, a teď už je to jedno? Jakože zeměpisně jsme se nikam jako nehnuli. No, to je zajímavá otázka. Nad tím jsem nikdy nepřemýšlela. Většinou, jako ten správný pojem je islandská tlaková níže, takže tam se nejčastěji tvoří. Vlastně jak jdou přes Atlantik směrem k východu ty tlakové níže směrem nad Evropu. Tak nevím, proč tenkrát se používalo Biskajský záliv, no. Takže fakt nevíte? No tak jako je to tam kousek, no. Tak je to vlastně, Biskajský záliv je vlastně... Je to kousek od toho do toho města. Takže je to kousek, no. Takže by to tak mohlo být, že tenkrát to používali. A do té Evropy nejčastěji ty níže přicházejí z té strany. A co s námi pak teda dělají ty níže? No tak to přináší většinou horší počasí, většinou fronty atmosférický, ano. Takže déšť a ten nižší tlak a po nich zase většinou přijde ta taková výše, která nám přinese sluníčko. Ano, ono se to vlastně pořád střídá jako v životě, vidíte. Ono netřeba být smutný, že nad Biskajským zálivem je tlakování, že? Tak. Ono se to pak zase zvedne. Dobře, takhle, já myslím, že jsme ji nedostali, že to chce ještě nějakou další otázku. Takže vymýšlejte. Nicméně děkuju, kolega je jistě rád, věřím, že poslouchá, nebo mu to doporučím si to poslechnout. Co vlastně říkáte takovým těm neobvyklým úkazům, které se pak dějí? Toto je běžné, ano, níže výše, střídá se to. Ale jaro přišlo. Ale takové, teď jsme tady měli ten písek ze Sahary, že jo, například. Nebo jo, když se stane něco, co není asi úplně jako tak, co vy na to, jako máte to rádi třeba tyhle ty věci, když se dějou? Tak když se děje něco zajímavého, tak pro nás meteorologie je to určitě jako dobrý, že máme co jako víc zkoumat a podobně, ale jako chtěla jsem říct, že ty jevy vlastně byly vždycky jako rád, že se o tom tolik nemluvilo. Tím, že dneska každý si může přečíst hned, co se děje a tak má pocit, že to je třeba víc než dřív. Ale vždycky to tady bylo. A co takhle z těch celosvětově jako zajímavých úkazů meteorologických je podle vás opravdu jako fascinující, nejvýjimečnější meteorologická událost, která se děje? Tak toho je hodně, no. Tak hlavně asi hurikány, tajfuny, cyklony, tak to vždycky zasáhne velký území a sleduje se, jestli to ohrozí třeba životy a majetek lidí, nebo jestli to bude někde stranou. Tak to je třeba hodně zajímavý, no. Tak u nás tohle to není, ale i tak to sledujeme.
vlastně jak se to, kde se to děje. A co takové ty úkazy, že to někde zvedne zvířata a jinde spadnou a tak? No, to se stává. No, to při tornádech, hlavně ve střední Americe, u nás tady jako tornádo taky občas přijde, ale naštěstí ne až s takovou silou jako tam. Mně se líbí, jak to říkáte, takovou samozřejmost. No, to se děje, prostě zvířata. No. A mně to přijde úplně fascinující. No, no, to má ohromnou sílu. No. No má. Dobře, tak máte někdo už svou první otázku? Abyste to nezaspali? Co, zapsal si někdo něco? Máte? Nemáte, vy nechcete soutěžit. Ano, no tak pojďte k nám. Máme na vás první otázku kvízovou. My si musíme s vámi zahrát, to se na mě nezlobte, to teď máte asi všude. Mimochodem, my se za chviličku dostanu k tomu, jak Dagmar Jandová také právě sama vymýšlí kvízové otázky, takže... Dobře, no, to je hezké, to jsem zvědavá, jak si s tím Dagmar Jandová poradí. Protože to je vlastně obecná otázka, ale může nás dovést naprosto kamkoliv. Co vás nejvíce dostane? Otázka ze soutěže na lovu, anebo něco v životě? Co konkrétně vás nejvíc dostane? Konkrétně těžko říct, tak otázky na lovu ty přicházejí a odcházejí. Občas nějaká jako potěší, že člověk ví něco těžšího, třeba občas zase si nespomene na něco lehčího, tak to mě občas dostane, ale v životě, no, v životě, když se, já nevím, třeba dětem něco povede, nebo potkám někoho hrozně milýho, to mě dostává. No, to nás taky, myslím, dneska dostává. My taky tady rádi potkáváme někoho milého a je to v blízkých setkáních kvízová dáma Dagmar Jandová. Hravost v naší zemi je opravdu neuvěřitelná, jen co jsem vyzvala hosty v Radiokafe Vinohradská 12, aby snažili ulovit Dagmar Jandovou, kvízovou dámu ze soutěže na lovu, tak se nám tady už sbírají otázky. Ještě do toho už víme, jakou tuškou je píší, to pohřební průvodci. Doufám, že nás tady nepohřbíte těmi otázkami. Tak já rovnou přečtu, milá Dagmar, co se tady sešlo. Já jsem, připomínám pro posluchače, vyzvala, že tak, abychom dostali Dagmar, aby se pokusili vymyslet otázku, kterou vědět nebude, takže jsem tam to jde tím směrem. Jak se jmenovala hra, kterou bylo otevřeno divadlo na Vinohradech? Říkám vám rovnou, já bych to nevěděla, to jsem divadelnice. Já myslím, že tam byl Jaroslav Kvapil v tu dobu, tak jestli to nebylo něco od něj. Princezna Pampeliška. Tak něco to bylo od nějakého Jaroslava, to jste blízko. Tak Vrchlického. Aha. Takže to bylo něco jako slavnějšího, no. Tak Noc na Karlštejně. Ne, ale jste výborná, že jste odhadla, že to bylo od Jaroslava Vrchlického, byl to Godiva. No, takže takhle to je na půl, to je rozhodně na půl, to je na potlesk. Parádní. A druhá otázka, jaký je nejjedovatější pavouk v České republice? Slíďák tatarský. Kdo? Slíďák tatarský. Ježíš Maria, už teď se bojím. No, Kubo, vy jste to tady psal, vidíte, a vy jste říkal, že to je zápřednice jedovatá. Takhle jsme si to říkali ve škole. Takhle jste si to říkali ve škole, no tak jo, jestli jste si to taky říkali dobře. To bude pravda. Bude to pravda? Slíďák je asi největší, já jsem to popletla. Slíďák je největší, ale stejně, jste dobrá, tak jako maličko jsme vás dostali. Ne, víte co, nám se to vlastně náramně hodí, protože taky se dostaneme k soutěži na lovu. Ale jednou z vašich profesí je, že sama vymýšlíte kvízové otázky, firmu jmenovat nebudem, ale pro takové ty spousty her, které vznikají. Ano. A můžu já teď úplně lapidárně vědět, já rozumím, že to je profese a někdo to dělat musí, ale protože jsem to nedělala, tak jako jak to vypadá v praxi? Jak vám zavolají, řeknu, co máte vymyslet? Jako, normálně to polopaticky, jako... Prostě dítěti třeba. Prostě zkuste vysvětlit, co teda přesně pak děláte. No já jsem se k tomu dostala tak, že jsem byla v televizní soutěži a oslovil mě tam člověk, který to dělal. A začalo to tím, vždycky dostanu zadání, že třeba na nějaký určitý téma, 900 otázek, 1600 otázek a podobně. Takže je to vždycky takový velký množství. To není málo, ano. No. Takže ze začátku většinou to dělám tak jako z hlavy, že si přemýšlím na to téma, co je zajímavý, aby to tam zaznělo. No a potom si vyhledávám zajímavosti a vlastně ono to ovlivňuje celý ten život, že když něco čtu a říkám si, to by se tam třeba hodilo, napadne mě k tomu něco, hned vymyslím otázku a zapisuju si to a dělám si tak to jako... To si myslím, vy možná vymýšlíte otázky, i když nemáte zadání na tu hru, že už vám ta hra jako generuje. Já takhle pracuji už 10 let, že dělám otázky a vlastně přesně jak říkáte, už vidím vlastně ve všem otázku. Rozumím.
Rozumím. Ale jako vymyslet 600 otázek na nějaký téma, to mi přijde úplně nadlidský úkol. To znamená to jako, pak jako i googlíte, ptáte se lidí, nebo jak? Tak lidi to... Musíte vidět ty odpovědi, musíte vy zapisovat i ty odpědi, nebo by jenom všecko to musíte odpovědi vytvořit. A kolikrát, třeba ABC, třeba, že jo? Přesně tak, znovu chci říct tři možnosti, tak prostě vymyslet nějaký smysluplný ty dvě, co nejsou správný. No to může být vlastně na tom to nejzábavnější. Přesně tak, ty dvě nejzábavnější. Ty by mě bavily. Ty dvě krávoviny, co to nejsou. Přesně. To mě taky baví nejvíc. No. A byla třeba nějaké téma, protože takový her je spousta, děláte to 10 let, je nějaké téma, které opravdu vám dalo vyloženě zabrat, že jste jich měla, já nevím, teprve 200, mělo jich být 600, vy už jste nevěděla, nebo naopak se to nedá pak zastavit. S čím jste si lámala hlavu? Tak vždycky to, jako nikdy to nebylo tak, že bych z toho byla zoufala, že už to nejde, ale je fakt, že... No on je to spíš tím, že když už jich člověk třeba udělá 800 z 900, tak těch posledních 100 chce takový jako fakt pěkný, jo? Že už ani neberu všechno, co mě napadne, aby to nebylo jako do počtu. Já bych si prostě sama dáte překážku. No, snažím se vymyslet fakt jako ty nejlepší, no. Ale jako, že by něco bylo... Já jsem třeba dělala regionální kvízové hry, kde to bylo třeba na severní Čechy, nebo na Prahu, na Vysočinu, na jižní Čechy. A tam vymyslet těch 900 bylo někdy jako... To už jsem se musela opravdu hledat nějaké zajímavosti, protože jsem si říkala, že to budou hrát většinou ty lidi, co tam tu jsou. Tak ta Praha mi šla vlastně nejlíp, protože já jsem z Prahy a mám hrozně Prahu ráda. A ráda prostě se tady procházím a hledám zajímavosti a podobně. Takže to byly třeba takový jako jižní Čechy, severní Čechy, já tam taky ráda jezdím, ale určitě jsem si musela jako něco najít, abych tam dala nějaký místní zajímavosti. Nechci vás vůbec tak bar zaskočit. Teď to vůbec není chyták, abych vás dostala ani trošku. Ale vzpomenete si teda na nějakou, když jste si sama dala vyšší level, že ta otázka musí být těžší než tu, kterou teď mám. Pamatujete si nějakou, na kterou jste jako pyšná, že byla fakt jako brutálně zajímavá, jiná, velmi náročná, že jste z ní měla tu radost, kterou chcete? Konkrétně si asi nespomenu. Ne, to chápu, to mě teď jenom tak napadlo, že by mě jako bavilo. No je to delší dobu, já jsem pak ještě začala psát knížky pro děti vzdělávací, takže teď jako poslední dobou sice zase dělám už vízový otázky, ale pár let jsem se víc věnovala tomu psaní, takže teď poslední dobou toho bylo míň. Tak vás do příště jako tu nejtěžší asi pro mě. Dobře. Mě to moc tohle zajímá. My se dostaneme i k těm knížkám, ale je rozhodně vidět, že asi to, co jste dělala, ty kvízové otázky byly velká průprava na to, abyste se mohla stát, ačkoliv jste to netušila, kvízovou dámu. I k tomu se dostaneme za chviličku s Dagmar Jandovou. Tak s Václavem Neckářem jsme si prošli Václavák, však my sedíme kousek od Václavského náměstí s kvízovou dámou Dagmar Jandovou, s našimi hosty, kteří nepřestávají klást otázky a mám tu další dvě pro vás. Jednu mám ústní, to si pamatuji, a jednu mám, taky bych na ní vůbec nevěděla. Ježiš, to je krásný, jak já bych to nemohla dělat, kvízovou dámu. Já bych nevěděla vůbec nic. Ale umím vám to přečíst. Kde byl v Praze první semafor? Není míněno to divadlo, prosím vás. Nemyslíme se do malých forem, myslíme do malé semafory. Tak zrovna věděla. To by bylo ve Smečkách, kdyby to bylo to divadlo. Ale... No to bych se taky chytla zrovna. No, ale já si myslím, že semafor... Tak někde kousek o tam tady. Já myslím, že na Václaváku. Ano, tady už teda někteří odpovídají. Já mám na zadní straně papírku, který ke mně doputoval odpověď Platýs. Platýs, což je kousek od Václaváku. No. Kousek, no. Není to úplně Václaváka. Sova na vjezdu tu mám napsáno. A takhle, sova na vjezdu, otevřel, chápu, a to byl první semafor. Sova na vjezdu, děkuju. A sovičky tam najdeme do dneška, jenom překládám pro posluchače, co se tady říká, prosím vás, v kavárně, když tak se námi doražte, my si to vlastně tak společně povídáme. To je velmi zajímavá informace, krásná informace, hezká otázka, ale zas bych řekla, že kvízová dáma byla minimálně blízko ve své logické úvaze. Takže na potlesk to je, i když platí jsme vám rozšířili informace, až to bude na lovu, budete vědět. Mimochodem i tohle to je asi důležitý, víte, ty logické úvahy, vydedukovat, dojít k tomu, ne jenom jako vědět přesně, ale ty souvislosti, no, ne? Určitě, no, to se tam hodně často děje taky, hlavně s těmi možnostmi ABC, tak tam kolikrát vylučovací metodou
odpovím správnou odpověď. No. Kde my, co jsme u maturity dělali dlouho, už jsem nezakroužkovala C, tak... To tam hodně diváci, nebo diváci teda soutěžící přiznávají, že škoda, tak dlouho nebylo, a tak jsem dal A. Ten když nevíš dej B, tak jsem dal B. A ono jim to vychází a vychází. Ono to opravdu někdy vychází, no. A ta druhá otázka, která byla, na tu byste, takhle, na tu myslím odpověď znáte, jde o to, jestli nám ji budete chtít říct. Je to poměrně nějaká osobní otázka, taky není moje. Já bych se možná ostýchala, ale tlumočivý. Prý, jaké máte IQ? Chcete nám to říct? Já jsem se to nikdy nenechala oficiálně změřit. Správně děláte, aspoň nám to nemusíte říkat. To mě zajímala jiná věc. My jsme se tu během písničky Vaška Neckáře spolu povídali o trémě, jak to má každý jinak. A vy jste říkala, že vlastně stále vás jímá tréma. Že vlastně vůbec nevíte, co tak děláte na té veřejnosti. A teď jste na té veřejnosti čím dál tím víc. Přece jenom za všechny ty pořady Riskuj, Máte padák a všude, kde jste byla buď velmi pokročila, nebo i vyhrála třeba. Tak kde to bylo jako nejtěžší? Bylo to opravdu na začátku, nebo se to nikdy nezmenšuje? Jestli to třeba teď už nebylo aspoň tím lepší? Když jste šla do tohohle pořadu? No, teď to bylo po dlouhé době, co jsem šla, takže... Takže zase žádná úleva. Zase jako, že, no. A tak nejhorší to určitě bylo v tom prvním, no. To jsem tam fakt stále... Co bylo to úplně první? To první bylo Riskuj a to jsem tam opravdu stále, jako, že by se ve mně krve nedořezal, jak se říká. Bála jsem se cokoliv říct, byla jsem pomalá na to přihlašování, protože se mi klepaly ruce a to byla hrozná tréma, no. Máte i teď? Máte i teď tady s námi trénu? Trošku nebo se mi ruka klepe. A je to už ale lepší, vidíte? Je to lepší. Počkejte ve 12. To bude pohodička. Vy jste se zúčastnila, já jsem to říkala, Riskuj, pak to jsme tam měli. Nejslabší Máte padáka. Která se vám nejvíc, co ještě bylo a co se vám nejvíc líbilo? Co vás nejvíc bavilo jako hra? Ještě jsem byla v AZ Quizu speciál a pak v takových hrách, které byly vždycky jenom chviličku běžely. A co vás jako nejvíc bavilo? Co vám přijde fakt dobrý formát? No mě strašně bavilo to Nejslabší Máte padáka. To byl strašný adrenalin a já jsem měla teda štěstí, že jsme tenkrát měli tým, že jsme jeli opravdu spravedlivě, takže jsme vyhazovali ty nejslabší, nebo aspoň co se nám zdály nejslabší. Takže to nějak jako tak jako průběžně klapalo, až jsem byla ve finále a tam se mi dařilo líp než soupeři, takže na to vzpomínám strašně ráda. To byl pro mě ohromný zážitek. Mě bylo tenkrát asi 24 nebo tak nějak, takže jsem tam byla jako jedna z nejmladších těch soutěžících. Tak to bylo zážitek. To vy řekněte, to jste řekla hezky, že to bylo spravedlivě, kdo opravdu nevěděl, šel, však to tak je, ale přeci neměla jste s tím emoční problém jako někomu říct, no vy jste nejslabší, tak běžte, jako víte, co jiná věc to myslet a druhá věc je to říct do očí. No museli jsme to napsat, no, ale tak napsat. To člověk musel. Neměla jste s tím problém. Já jsem si myslela, že s tím budu mít problém, tak jako bylo mi to třeba líto, to jako tam někoho napsat, ale věděla jsem prostě, že se snažím opravdu jako dávat pozor, kdo byl nejslabší a napsat toho nejslabšího, takže jsem jako podle svědomí nejlepšího tam psala ty nejslabší. Jo. Ale poslala z toho pryč, jasně. No jo, no, tak i ostatní, no. Já tím směřuju k tomu, že i teď samozřejmě musíte prostě, můžete volit, jestli řeknete to, co víte, nebo pomůžete tomu člověku. Protože jste v opačné pozici, vy jste bývala soutěžící a jste někdo, kdo je proti ním. Tak jestli jako s nimi máte, řekněme, jako nějaký soucit, protože tu pozici znáte, anebo jste prostě nekompromisní, vím to líp, říkám to. No, to je těžký, no. Jako trošku, jako ta lítost tam je. Je vidět, že někdo je nervózní a že se mu nedaří kvůli tomu. To je mi vždycky líto, že třeba předvedou dobrý výkon v prvním kole a v druhém prostě tam nevědět rychle, co zmáčknu, to je vidět ta nervozita. Tak to je mi vždycky líto. No. Já těm soutěžitým vždycky přeju, vlastně, aby prošli do toho třetího kola, aby si zahráli ještě to finále, protože a pak je se na tom nejlepší. No, tak já vlastně jim i přeju, aby nahráli hodně bodů, abych je nesetla, když jsou dobrý, no. To vlastně záleží na nich, no. Když nahraju hodně bodů, tak já to nedohoním, takže jako šance mají, no. A já jim to opravdu přeju, aby... Fakt, když si říkám, co dobu jsou strašně dobří, a to tak jim přeju, aby v tom finále nahráli co nejvíc bodů, prostě... A byli tam. A byli tam, no. Ty emoce ve hře, chtít vyhrát, být proto, abych vyhrál a porazila, současně mít pochopení pro druhou stranu, protože třeba jsem byl soutěžící a vím, jak se cítí. To jsou ambivalentní pocity, které vnímavý emotivní člověk má. A má je i Dagmar, jak jsme si o tom povídali. Mě to totiž připomnělo nás, maminky, vy sama máte děti, já taky, kdy s nimi hrajeme, člověče, nezlob se, a teď jako máme je nechat vyhrát, aby měli radost, nebo je učit, že hold prostě si poplakají, prohráli, příště to třeba půjde a tak dále. To je
to je, myslím, běžný rozpor. Tak jak jste to měla, vnímala s tím hraním doma vy vlastně? No, tak taky si myslím, že je lepší, aby se naučili prohrávat hned od mala. Ale dokázala jako jste to vždycky. Se to hodí, no. Máte holčičky, víte? Mám holčičky, no. Tak jestli na vás dělali jako psí oči, slzičky a podlehla jste, nebo když jste to začala nějaká učit? Slzička byla, ale že bych úplně podlehla, ne. Tak jako zrovna třeba u člověče Nezlob se jako dost často vyhráli oni při Pexesu taky, že jo. Takže určitě byla spousta her, kde to vůbec nebylo potřeba. To jsou taky ty více náhodné hry, že? Ano. Ono, jak šlo potom o vědomosti, tak... Tak o vědomosti, tak já většinou jsem vybírala jako hry, které byly pro děti, takže odpovídali třeba mezi sebou, soutěžili, když teda jedna je o 4 roky starší, takže tam to taky úplně takhle nefunguje, ale tak nevím, no, prostě jsem... Určitě jsem to nikdy neovlivňovala tak, že bych jako furt jenom jako je nechávala vyhrávat. A proč jsem slyšela, že s vámi doma nechtí hrát deskové hry? Co to je za informace? No, to já jsem jednou někdy řekla, to je pravda, ale tak ono to vychází hlavně z toho, že já jsem hodně těch her, co doma máme, dostala jako vzorek, že jsem je dělala já. Tak z toho plyne, protože se mnou nechce nikdo hrát. Tak když jste vytvářela, to úplně chápu. Mimochodem, máte nějaké doporučení třeba hru, o které si opravdu myslíte? Právě proto, že jste je buď dělala, nebo prostě hrajete hodně her, která je fakt výchovně dobrá, zajímavá, která je fajn s dětmi hrát, která jim třeba dá nejvíc, rozšíří nejvíc obzory. Jaký váš oblíbený tip? Zase značku říkat nemusíme, ale hru říct můžem. No, tak já mám třeba ráda takový ty hry o Česku, kde je spousta otázek na naše krajiny, tak to už i teď holky toho dost vědí z toho, kromě teda sportu a politiky a podobných věcí. Ale tak jako... my máme rádi takový ty deskovky, kde se třeba skládá nějaké město nebo tak. Jako je u toho potřeba logicky myslet a něco tam skládat, tak to je taky, si myslím, pro děti dobrý, že se učí představivosti, kreativnosti. Teď jsem si vzpomněla, že jak mluvíte o dcerkách, tak asociace škola, že prý se vám do soutěže na lovu přihlásili i snad nějací učitelé z jejich školy. A tím pádem vy jste musela řešit, abyste vy nebyla zrovna ta lovkyně, že by to asi nebylo teda úplně... Protože že byste třeba úplně rozdrtila češtinářku vaší dcery, že jo? Zma češtinářku prý přemlouvá, aby se tam přihlásil. Byl tam teda matikář a angličtinář. Pozdravujem samozřejmě. A oba teda dostali doktora Vševěda. Protože já jsem proti ním jít nemohla. A holky potom 5, jo, ve škole. Ne. Dokonce u toho matikáře to dobře dopadlo. Ten vyhrál, no. Jo, tak to máte body. Takže body navíc, no. Ale já bych proti ním jít nemohla, no. To by bylo asi neetický. Poslouchejte, teď mi ještě řekněte, teda teď nezabrušu do nějakého jako tématu, nevím, prostě nevím, ale vy prý nemáte ráda číslo 17. Fakt mě překvapilo, ne. Že někdo, jako číslo, víte co, bývá to 13, jo, nebo to bývá některý z těch jako nižších čísel, že 17. Já jsem proti té číslovce nic neměla, dokud jsem nelovila, ale mě už se stalo několikrát, že soutěžíci nehráli 17 bodů a já jsem je nedohnala. A třeba 16 jsem dohnala hodněkrát a zbylo mi ještě spousta času, že ta 17 by se tam jako dorazila. Potom jsem dohnala i 18, ale když pak přišla 17, tak jsem to zase nedohnala. Takže to spíš jako si z toho Ondra Sokol dělala srandu, že nemám ráda 17, protože jsem ji nikdy nedohnala. Mě ulevila, jsem se bála, abych neotevřela třeba nějaký fakt jako zoufalý téma touhle otázkou, protože jsem byla prostě zvědavá. Tak tomu rozumím, já věřím, že vy jednou tu 17 porazíte a stane se oblíbenou. Já taky doufám. Zůstaňme ještě u pořadu, když už jsme se tu zmínili Ondrovi Sokolovi, moderátorovi výborném, tak on tak má každého trošku nějak jako už tak jako vtípky a tak ho má, tak si malinko třeba jde na lopatě, umí to s vámi, je tam jako velmi vtipná interakce a vazba. Máte to vy taky nějak specificky, jak vy zvládáte třeba jeho humor, jeho přístup, který myslím diváky velmi baví a je naprosto v pořádku, ale tak zvykala jste si na to, nebo hned to šlo? Já myslím, že hned to šlo. Jako ten jeho humor určitě je takovej, jako je mi jasný, že vlastně ten pořad má být i zábavný, takže jako, že bych se nějak urazila nebo něco, když je to vlastně ani není přes čáru nikdy, jo, je to takový
takový jako rád prostě. No. Já to mám hrozně ráda. A vlastně jsem ráda, že tam tu zábavu můžu jako spolu vytvářet, je? Tak to beru takhle. No. No, vy jste mi teď i říkala, že vás samotnou potěšilo. Řekněte, když jste měla ten speciál, když tam byli diváci. No, když jsme natáčeli Superlov, tak tam vlastně byli diváci, asi 300 diváků, tak ta jejich reakce byla skvělá, no. Že proti to, jako... zase zakoktala. Měla jsem prostě radost, když se nám povedlo říct nám lovcům, nebo i mně konkrétně něco vtipného, že se ty diváci rozesmály, tak jsem z toho měla velkou radost. Že to vytváří podobně jako tady, no. Že to vytváří tu atmosféru daleko vlastně větší. Takže vy tam máte jenom v těch speciálech vlastně diváky. Ano. Tam jinde ne. Vy musíte být už s těmi, ale lovci fakt jak jedna rodina. Já to mám, měli jsme tady Vševěra, měli jsme tady Viktory. To znamená, vy už jste opravdu jak jedna parta, ne? Jakože téměř rodina. Jsme skvělá parta. Hned od začátku jsme si hrozně sedli a hned jsme se jako zkamarádili, začali jsme spolu chodit na různé akce a tak jako psát si, vytvořili jsme si skupinu, že jo, a psali jsme si. Vy pořád hrajete nějaký spolu kvízy, ne? Hrajeme spolu kvízy. Vy se trénujete vzájemně. No, vzájemně se trénujeme, že si voláme, kde se vlastně všichni vidíme ve okýnku na počítači a dáváme si otázky. Takže, no, a jsme takhle postižení. A vám se přece musel zásadně změnit život, přece jenom jako od cesty na meteorologický ústav a potom vlastně do televize a přesně diváci a kolegové a nová parta lidí a poznávají vás na ulici. A ve Slavíkovi tam jsem byla, tam jsem vás viděla, jenom předáváte ceny ve Slavíkovi, no. Tak to jsou přece úplně zážitky, které jste asi nečekala. To bych nikdy nečekala, že takový budu mít, no, to je pravda. Předtím ten život byl takový poklidnější, ale to, že mě poznávají lidi, to je vlastně docela příjemný, protože mě oslovují ti, kterým se ten pořad líbí, takže mám reakce hrozně, hrozně hezký, no. Když třeba já jezdím městskou hromadnou dopravou většinou, takže potkávám hodně lidí, který mě oslovují a jako hrozně příjemný reakce. A je takový ten přístup, teda televizní, to znamená, já nevím, účes, líčení, oblékání. Jak se s tím, kde jste se vypořádávala, s tím přijde někdo s názorem, jak máte vypadat, jak to má být. Byl to pro vás jako těžký přizpůsobit se, řekněme, nějaký jako modnímu trendu nebo stylizaci do nějaké role, nebo jste to uvítala? Já jsem to docela uvítala, protože tak změna je život. Já jsem předtím měla vlasy trochu delší a jinou barvu a tak, ale tak jako jsem si nechala poradit, co si myslím, že by mi slušelo a vlastně šaty mi vybrali krásné, takže jsem tam za dámu, tak jako já byla spokojená. Vůbec jsem si problém neměla. Vy jste ty prože převzala do civilu, že jste začala nosit prože v civilu? No, protože naši diváci jsou hrozně hodní, nebo hlavně divačky mi posílají brože, tak já abych to užila, tak se to třeba beru i do divadla, nebo třeba perličky mi poslala paní. Takový jako různý víte, dárečky. Víte, co bude proží takže... po dnešním blízkém setkání? No... Tak jako touto cestou bych chtěla poděkovat, protože to je hrozně milý. Tady to šumí v Radiokafe Vinohradská 12. Dnes já jsem vyzvala naše osazenstvo, protože máme poslední vstup na povídání s kvízovou dámou z pořadu Na lovu Dagmar Jandovou. Jestli máme ještě nějakou závěrečnou otázku, jedna nám tu přistála. A myslím takhle, já si vlastně myslím, Dagmar, že na ní budete vědět odpověď. Prý kolik vlasů má na hlavě žena? Nebo člověk přišlo. Takhle nevím, jestli to není genderově nefér otázka. Takže no, kolik na to znám úplně přesnou odpověď. Každý jinak. Ano, já bych zatleskala a opět jsme ji nedostali. A pak ještě dovolím si tady jenom pozdrav, protože i nám sem voláte na pevnou linku do Radiokafe paní Květa v Bratislavě v Superlovu. Asi, že jste se tam viděli. Tam jsme možný? Natáčeli Superlov, ano, takže je to možný, tak já taky paní Květu zdravím. Jak se natáčel v Bratislavě Superlov, stejně jako v Praze? No, bylo to skvělý, byla tam skvělá atmosféra a tím, že jsme tam vlastně byli všichni lovci najednou, tak jsme si to užili, jako je spoustu legrace a ty diváci v tom hledišti byli skvělí. No. Tak to už víme, že máte ráda, to je naprosto v pořádku. My jsme se nedostali ještě k jedné důležité věci, kterou také děláte dlouho, mluvila jste o ní, to jsou ty knihy pro děti, ale ať nemateme tedy beletrií nebo pohádkami, opět jsme u kvízu a otázek, jsou to učebnice, dá se říci? Nebo jak byste to popsala? No, dvě jsou takové jako učebnice k přírodovědě a k prvouce, takový jako doplňující informace nebo prostě děti, co by jako se chtěli dozvědět třeba i navíc. No a jedno je taková všeobecná encyklopedie.
tam jsou tisíce pojmů a u toho jsem se vyřádila vyloženě. To je vlastně něco, co v našem dětství nebylo, když jste to tvořila. Říkala jste si třeba, to by mě jako holčičku bavilo, to je mi líto, že za nás prostě tenhle systém nebo možnost těch doplňujících učebnic i třeba s takovými těmi tuškami. No to je právě ono, já to dělám k té interaktivní tušce. To je zábavný strašně, tak to vlastně chybělo v tom dětství, ne? No to určitě, no. Já vidím, jak ty děti, jak to hrozně baví a že se tam můžou najít vlastně, co je v tu chvíli zajímá a mají tam textíky, mají tam i kvízové otázky, takže jako, mně jako malý by se to určitě hrozně líbilo, ale nebylo to, no. A předpokládám, že to se zkoušela na dcerkách, ne? Nejdřív jste to... Taky, no, taky si to... Mají to, baví je to. Pracujete teď na něčem v rámci knihy nebo spíš na těch kvízových otázkách? Co teď jde tím vaším směrem? Teď dělám kvízové otázky o světě, o Asii a o tak jako napříč kontinenty různé otázky. Protože máme před sebou asi poslední minutu, já vás teď možná překvapím otázkou všechny, protože to možná o kvízové dámě nevíte. Jakého máte nejkrásnějšího, já nevím, brouka, hmyz, motýla vyfoceného ve velkém detailu? Vy to máte prý moc ráda, vy prý fotíte. No, fotím ráda motýly, brouky a i jiný hmyz. Tak jak vypadá váš nejhezčí úlovek? Mám krásně nafocený otakárky, ovocného i fenikového, tady z Čech, tak z toho mám velkou radost. No jak to děláte, aby vám neuletěl? Tak chci vždycky vyfotit a jak jdu blíž, tak je pryč. To chce strašnou trpělivost. Spíš si počkat, až znova přiletí, jako nehybně. Takže vážně vy třeba jako stojíte dlouho, čekáte až... No, třeba klečím na louce a čekám. Tak já vím o některých místech, kde jako jejich je hodně, hodně to tam lítá. Já chci vědět místo, kde jich tam je hodně, abych tam mohla klečet. No hodně jako na Šumavě různá místa, no. Máme chalupu v západních Čechách, na Šumavu blízko, tak tam je to krásný a ještě jako bonus si tam nafotím ty motýly, no. Takže mi jako bonus. A ty otakárky, teda jsem nafotila v Praze dokonce, ty nejhezčí. No, na okraji Prahy, ale jako jiný motýly mám hlavně z té Šumavy. Takže my si vás můžeme představit, krom toho na louvu, jak třeba klečíte dlouho, když uvidíte nějakou paní klečet dlouho na louce, zrzavou hlavu. Tak jsem to já. A kolem, třeba když jdeme na výlet, tak kolem celý, že jo, už pojď. A maminka klečí a čeká. Jo, ještě jednou. Ta trpělivost je krásná vlastnost. Já vám přeju spoustu krásných úlovků i v pořadu na lovu, i na louce. Naším hostem byla Dagmar Jandová. Děkuji moc, hezký den. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.